Jmenuji se Daniel Georgiev, jsem docentem na Západočeské univerzitě a jedním z klíčových výzkumníků ve výzkumném centru ENTIS v oblasti biokybernetika. Zcela jistě v 21. století uvidíme fuzi technických věd a lékařských věd. Náš tým vyvíjí nové výpočetní nástroje a biotechnologie pro zlepšení personalizované medicíny. Čím jsme ale unikátní, je, že v našem týmu spojujeme jak tedy tu práci na těch výpočetních nástrojech, to znamená tu teoretickou práci, s práci experimentální. V našich biotechnologických laboratořích jsme například vyvinuli laboratoře na sklíčku, které mohou sloužit pro diagnostiku a ověření účinnosti léčiv přímo na pacientovo buňkách, tedy na těch našich diagnostických nástrojích. Též jsme vyvinuli zcela prvotní diagnostickou metodu pro detekci raritních buněk v krevních vzorcích. Ta metoda dále byla převzata startupovou firmou Zino a v současné době se komercializuje. Musím se přiznat, že kreativita a ten challenge vytvořit výzkumný nástroje pro medicínu jsou pro mě obrovsky motivující. Samozřejmě je tam ta radost z toho, že ty metody pak mohou mít opravdu impact, a to hlavně v takovém oboru, jako je personalizovaná medicína, kde tedy představa, že výpočetní nástroje mohou někde v medicíně pomoct vylepšit zdraví nějaké osoby, tak to je samozřejmě lepší než ten pocit se nenajde.